Tak já vás tady vítám. Jmenuji se Jan Koutný a jak už víte, tak tahle přednáška bude o tom, jak naše dětství a hlavně traumata z našeho dětství ovlivňují náš dospělý život. Co věřím, že si z téhle přednášky odnesete, je nejen lepší pochopení toho, jak traumata fungují a jak ovlivňují ten náš dospělý život, ale věřím, že na konci si odnesete i určitou inspiraci v tom, že s tím opravdu jde co dělat a že když si dokážem vyléčit ty traumata z dětství, i když je to někdy náročný proces, tak co se týče toho vlivu na nás i na naše blízké, tak to opravdu stojí za to. A já začnu tím, že vám pustím jeden klip. Nedávno obletěl svět, možná ho už někteří z vás viděli. Greatest nightmare in history of television. Okay. Kdo z vás už to viděl? Většina? Pro ty z vás, kteří to neviděli nebo neznají kontext, tak to velmi jednoduše shrnu. Oscarová noc, jako každý rok, rozdávají se ceny a moderátor té noci, v tomto případě Chris Rock, udělá vtip na plešatost manželky Willa Smitha. To, co šlo vidět na té kameře, a není vidět tady, že Will se z začátku tomu vtipu moc směje, ale co nebylo na kameře je, že v zápětí potom se otočil na svou manželku, viděl tenhle výraz, chytl o obrovský vztek, až tak, že fakt vyšel na to pódium a přišla ta osudová facka. Něco, co se absolutně bezprecedentně ještě nestalo na Oscarech. Byl z toho samozřejmě potom velký skandál, spoustu lidí o tom mluvili. A my tady nebudeme Willa ani obviňovat, ani hájit, nebudeme soudit to, co udělal, ale co by pro nás mohlo být zajímavější je, když se podíváme na širší kontext toho, co se stalo. Hlavně toho, co se stalo ve Willovi. Tohle je Oprah, možná nejznámější americká moderátorka, a v tomhle interview čte Willovi z jeho vlastní knížky o zkušenosti z jeho dětství. I watched my father punch my mother in the side of her head so hard that she collapsed. I saw her spit blood. That moment in that bedroom, probably more than any other moment in my life, has defined who I am. Mm-hmm. I've carried most of my life the sense of failing every woman I interact with. Tohle se mu stalo v jeho 5 letech. Viděl svého otce, jak zbyl jeho matku tak, že upadla do bezvědomí a krvácela. A jak jsem říkal, tak tohle byla zkušenost, která potom definovala celý jeho život. Celý jeho život, tohle trauma, ta neschopnost pomoct své vlastní mámě, se v něm uložila a ten pocit, že zklamává ženy ve svém životě, si od té doby nese celý život. A právě proto já jsem vybral tenhle příklad, protože
tohle je jeden z lidí, kteří my v naší společnosti, které my v naší společnosti obdivujeme. Skvělý herec, dosáhl všech těch úspěchů, vydal všechny ty peníze, měl všechnu tu slávu a i přesto po skoro 50 letech to, co se stalo v jeho životě, pořád ovlivňuje jeho život, ovlivňuje to jeho emoce, způsobuje mu to spoustu bolestí a problémů ve vztazí. I přes všechen ten úspěch. Co je vlastně trauma? Na internetu jsem našel, ten jsem nejvíc líbil, taky velmi jednoduchou definici traumatu. A to je, že trauma je zážitek, který ve velké míře porušuje naši duševní rovnováhu. Může to mi někdo z vás zkusit říct, co jsou takové příklady traumatu? Události, které nejsme schopni začlenit do každodenního života. Mm-hmm. A jakože konkrétně, co se třeba člověku může stát? Autonehody. Co dalšího? Úmrtí. Co dalšího? Domácí násilí. Přesně tak. My jsme tady mohli jmenovat nehody, úmrtí, domácí násilí i sexuální násilí, zesměšňování a tak dále a tak dále. Těch zážitků je spousta. Ne všechny zážitky, které jsou traumatické, které se na nás podepíšou, jsou tak zvenku traumatické. Často je to jenom nějak, může to být nejenom to, co se nám stalo, a to, co se nestalo. Například, když naši rodiče byli v depresi nebo v alkoholici a nemohli nám dát tu lásku a pozornost, kterou jsme potřebovali. Takže těch zážitků je tak spousta. Jaké jsou ale tedy následky toho traumatu? Jeden z prvních následků a možná jedna z nejdůležitějších myšlenek, kterou bych chtěl, abyste si odnesli z té dnešní přednášky je, že většina těch nejsilnějších negativních emocí, které v životě zažijete, nebudou emoce vyvolané nutně v tou danou situací, ale emoce spuštěné z něčeho, co už se vám stalo v minulosti. Zhruba před několika měsíci jsem byl v Praze na workshopu soucitného dotazování. Byl to workshop Gabora Maté, což je jeden z nejznámějších expertů na světě, mimo jiné, co se týče léčby traumatu. To soucitné dotazování je metoda, kterou on vyvinul právě proto, aby těm lidem pomohl najít ten opravdový zdroj těch pocitů, které zažívají. Dám příklad. Byla tam jedna účastnice, psychoterapeutka, která mu říkala, ptala se na radu, že byla strašně frustrovaná z toho, že nedokáže pomoct svým klientům, že má pocit, že nedokáže pomoct svým klientům s hraniční poruchou osobnosti. Protože to jsou lidé, kteří jeden den přijdou a milují vás, další den přijdou a nenávidí vás. A ona byla ta frustrovaná z toho, že jim nemůže pomoct, a ten Gabor jim vedl k tomu, ať se zaměří na to, jak těm klientům nemůže pomoct, najde ten pocit bezmoci v těle a jen a s tím pocitem je. Ona to našla jako napít na hrudníku, chvilku s tím pocitem byla a nechali v tom chvilku být a pak si ji zeptal. Když jste tohle cítila poprvé a okamžitě se jí vybavilo, když bylo zhruba 5 let, její rodiče se hádali a rozváděli. A v tu chvíli Gabor řekl, odtud je ten pocit. To není o těch vašich klientech, to je o těch vašich rodičích. A s mnoha ostatními účastníky udělal víceméně ten svůj proces s tím samým výsledkem. Dostali se k něčemu traumatickému z minulosti. Takže opravdu, většina těch negativních emocí, co zažijete, tak se to většinou spouští z něčeho, co už jste zažili. Taký příklad. Jste třeba manželka a manžel vás zapomněl vyzvednout po práci. A cítíte se opuštěná, cítíte se možná naštvaná a tak. A u některých z vás, ženských, to může být v pohodě, některé z vás by z toho byly pak hodně špatně a hodně nasraný.
Což je pochopitelný, jakože neměl by to dělat, ale proč u některých z vás je to relativně OK, zapomněl, a některých z vás to úplně ničí? Protože ta situace, tam, kde ty emoce jsou obzvlášť silné, je jenom spouštěč. Manžel vás zapomněl vyzvednout po práci, ale reálně to vám aktivovalo rozbušku, aby vybuchla ta bomba emoce toho, že třeba v 6 váš tát nepřišel na vaše vystoupení ve školce. A tam vám to opravdu ublížilo, tam jste byli mnohem menší, mnohem zranitelnější a tam vám to opravdu ublížilo. Nijak se to nespracovalo a tak se to uložilo a dneska se to spouští. Další důležitá myšlenka, která vám trošku může pomoct regulovat i svoje emoce, jakým způsobem se vypořádávat s tím vlastním traumatem, nebo si aspoň začít všímat, je, když si uvědomíte, že poměrně čím silnější emoci vycítíte k jakékoliv dané situaci, tím větší je šance, že vaše analýza té situace nebude správná. Protože emoce, obzvlášť negativní, silné negativní emoce, doslova zkreslují naše vnímání, zkreslují naši realitu. Pokud vám někdo například neodepsal, a vy jste strašně na straně a máte ty scénáře, že vás nenávidí, že vás nemá rád, že vám na něm nezáleží a tak dále, většinou to je pravda. Tak zjistíte, že ano, já jsem byl na dovolené, pro mě, já jsem dopnul tohle, a já, jak jsem si to mohla myslet. Mm-hmm. Ale zkusila se ta negativní emoce a zkresluje tu vaši realitu. Most part of my adult life, from that moment in that bedroom, I carry a sense of not being good enough, not being able to protect the women I love. Že nedokážu chránit ženy, které miluji. Ten silný pocit, ta bolest. A když potom někdo i malým vtípkem nás vyvolá tuhle bolest, tak se nemůžeme ovládat. A Will musel chránit svou manželku. S tím dobře souvisí jedna další věc. Jsem pro vás udělal teďka takovou grafiku. Tohle je, co se děje v našem mozku. Mozek normálně funguje, když si tím mírné emoce, klid, relaxaci. Ale my už dneska víme z mnoha mozkových skenů, že doslova, když se aktivují naše emoční centra, například amygdala, která mimo jiné zpracovává vztah, a když cítíme silnou emoce a aktivují se hodně silně, tak oni ty negativní emoce mají stané právo v našem systému, protože se nás snaží před něčím chránit. To znamená, že oni doslova vypnou ten náš čelní lalok, tu část mozku, která má přemýšlet, která má myslet racionálně, která má ty samotné emoce regulovat. Takže to není tak, že byste cítili silný smutek, silný vztek, silnou úzkost a prostě rozhodli se nepřemýšlet. Vy doslova přemýšlet nemůžete, protože když je aktivní ta silná emoce, tak ta část mozku je vypnutá. Opět se stane něco takového například. Další velký téma, jak trauma ovlivňuje naše vztahy. To je možná nejlepší ukázat na nějaký příkladek. Jeden z těch prvních typických příkladů jsou ty ženy, které se honí za těmi nedostupnými muži, kteří jim nedokážou dát tu přítomnost, lásku, pozornost, kterou potřebují. Většinou ten scénář vypadá zhruba tak, že například je ta malá holka, táta je volkoli. Pořád pracuje a i když občas s ní chvilku je, tak s ní doopravdy není, protože je někde jinde. Někde v té práci asi nějaký požáry. A ona potřebuje jeho lásku a pozornost a přítomnost, když tam není, tak jí to strašně bolí. A možná táta volkoli hodně vydává a myslí si, že když přijde a dá jí občas nějaký drahý dárek, takže to vyřeší. Ne, nevyřeší. Žádný blbý dárek nenahradí tu jeho lásku a přítomnost, kterou ona potřebuje. A potom ona si vlastně zapíše, že takhle, podvědomě v tom dětství, si ten náš mozek zapisuje, jak mají z toho, co zažíváme, jak mají vypadat naše vztahy. Takže ona si to zapíše jako program a potom, i když to bolí, i když to nechce, celý život se bude, pokud si nevyřeší to trauma, tak se celý život bude honit za těmi nedostupnými muži.
Pak je tam jiný příklad a to je ten kluk a velmi přísná máma. Taková ta máma, kde její láska je podmíněná tím, že on bude mít jedničky, bude si uklízet ten pokoj, nebude dělat nepořádek, bude prostě přesně takový, jaký ona chce. A pokud ne, tak ho bude trestat, nebo ho bude být, nebo mu bude odpírat tu pozornost. Co se většinou stane? V tomhle jeden ze dvou případů. Buď to ten kluk pod tím náporem obrovských očekávání a minimální lásky rupne, a naopak se z něho stane ten rebel, který je líný, nechce pracovat a při tou bolestí utíká třeba ke drogám nebo videohrám. A nebo druhá možnost je, že ta máma dostane, co chce. A bude z něho ten premiant, ten jedničkář, který se potom stane tím workoholikem, neurotickým workoholikem, který se cítí, který má všechny ty úspěchy, peníze, cítí se pořád mizerně a potom to přináší zase na tu svoji manželku a na ty svoje děti. A pak zas vychová tu holku, vychová tu holku, která se bude honit za těmi nedostupnými muži. A ten cyklus toho traumatu pokračuje. Další téma je kompenzace trauma. My, když zažíváme všechny tyhle negativní vlivy toho trauma a tu bolest s tím spojenou, tak ten systém má tendenci nás před tím chránit. My před tím potřebujeme nějak utíkat. Typický jsou závislosti. Je mi jedno, jestli jsou to drogy, alkohol, cigarety, brouzdání po internetu, hraní videoher, sex, jídlo, cokoliv, k čemu utíkáte. Ten Gabor Mate má, co se týče závislosti, jeden skvělý citát. Co se týče léčení závislostí, neptejte se, proč ta závislost, ptejte se, proč ta bolest. Protože závislosti, obzvláště těžké, jsou téměř vždycky reakcí na nějakou bolest. A když často, například pokud jste špatný terapeut nebo coach, člověk vezmete jenom tu drogu, což je vlastně lék, tak většinou ten člověk je stejně dojebaný, jak byl předtím, ve stejné mizerii, jenom už nemá ten lék, takže na to může být stejný nebo hůř. Ale naopak, pokud se vyléčí to trauma, tak ty závislosti často opadnou sami o sobě. Jedna z dalších závislostí je workoholismus. Tohle je úplně skvělá závislost, protože to je jedna z těch závislostí, kterou naše společnost podporuje. Jo? Takže my můžeme být závislí, můžeme do té práce utíkat a k těm úspěchům a k tomu hnání se za něčím utíkat před tou bolestí. A zase, můžeme dosáhnout všech těch úspěchů, všech těch peněz a tak dále, ale nic z těch extrémních věcí nezaplní tu díru, co je uvnitř. To se musí vyléčit přímo. A jedna věc, co je taková přirozená část člověka jako takovýho, tenhle ty myšlení, ale je hodně zesílená u lidí právě s traumatem, je taky to přesvědčení, že až budu mít tohle, tak to bude všechno dobré. Ježíš tady na té základce, to jsou taky debilové. Až budu na střední, tam už budou lepší lidi. Ježíš na té střední, tady jsou ještě větší debilové. Až budu na výšce, tak už to bude lepší. Přijdem na výšku, už jsou tam víc fajn lidi, sofistikovanější, víc rozumíme, obor nás víc zajímá, je to skvělý, ale ježi, zase ty zkoušky a to učení mě to peníčí. Až dodělám tu výšku, až budu mít ten doktorát, magistrát, tak to bude skvělý. Dostane ten magistrát, jsem Schwartz, až budu mít tu práci, až budu mít tu lepší práci, až budu mít ty děti, až ty děcka se konečně odstěhují, až budu mít tu manželku, toho partnera, ten dům. Co mi se sebe zeptejte u všech těch věcí, dovolené, televize, dostudování, práce. Kolikrát se to ve vašem životě stalo, že tak, jak jste si představovali, tak, že jste dostali tu věc a pak jste spokojeni přesně, jak jste si představovali a už nemusíte nic řešit. Nikdy. Přesně tak. Nikdy. Protože všechny ty externí věci tu vnitřní díru nezaplní. A pak je tam teda to přesvědčení, že jeden způsob, jak před tím můžeme utíkat, před tím pocitem nedostatečnosti je, že se to snažíme kompenzovat a být dokonalý.
itself. The only thing that I see that is distinctly different about me is I'm not afraid to die on a treadmill. Right? I will run. You will not be outworked. I will not be outworked. Right. Period. You know, you might have more talent than me. You might be smarter than me. You might be sexier than me. You might be all of those things. You got it on me in 9 categories. But if we get on the treadmill together, right, it's 2 things. You're getting off first, or I'm going to die. It's really that simple. Mm-hmm. You might be better than me, you might be... To je hodně zajímavá část. To tam jenom vysvětluje svůj mindset, to je skvělý. Můžeš být talentovanější než já, můžeš být chytřejší než já, můžeš být krásnější než já, ale tohle je typický jazyk traumatu. Pokud my i přes všechny ty úspěchy máme vevnitř ten hluboký pocit, že jsme neschopní, například, že jsme neuchránili toho, koho jsme milovali, tam, kde to bylo nejvíc potřeba, a takže máme ten hluboký pocit, že my jsme špatní, nedostateční, že s námi je prostě něco špatný. A když my jsme tady, tak automaticky ta naše mysl všechny ostatní dává na pědestál. Takže je tam ten pocit, že ostatní jsou talentovanější než já, ostatní jsou chytřejší než já, ostatní jsou krásnější než já, ale když my dva si stoupneme na běžící pás, tak ty sleduješ dřív nebo jak cítnu. Já to můžu vykompenzovat, ten svůj vnitřní pocit nedostatku tím, že budu makat, například všechny přepracuju, budu úspěšný, lepší než ti ostatní. V té další části je pro mě jeden skvělý citát, zase od toho Gabora Mate, a to je, že to, čemu my říkáme osobnost, je mnohdy slátanina opravdových vlastností a kompenzačních mechanismů, které nereflektují naše opravdové já, ale jeho ztrátu. Nás přivádí k té další části, což je ztráta sebe. Jedna z věcí, které trauma dělá, je, že myšlenky a vzpomínky jsou v hlavě, ale trauma a emoce jsou v těle. Sešlo, kdybyste chtěla, tak tady jsou úplně volný místo, kdybyste si chtěla sednout. A trauma a emoce jsou v těle. A jeden způsob, jakým ten systém nás může chránit před tou bolestí, je, že nás alespoň částečně odpojí od toho těla. To znamená, že my cítíme méně té bolesti, ale taky jsme odpojeni například střeva. Dneska se jim říká druhý mozek, už se říká třetí mozek srdci, protože opravdu to nejsou jen orgány, to jsou svazky nervů, co jsou mozky sami o sobě. A když jsme odpojeni od toho těla, tak ten zbytek těla to je náš kompas pro to, kdo opravdu jsme a co v životě chceme. To jsou ty pocity, které nám říkají, který člověk je pro nás dobrý nebo špatný, která práce nás baví, nebaví, které jídlo nám škodí nebo které nám něco dává. To odpojení od těla velmi častý symptom traumatu. Další je neautenticita. Jo? Někteří psychiatři, psychologové říkají, že my máme v dnešní době epidemii neautenticity v naší společnosti. Je to z velké části právě způsobeno tím traumatem. Protože zase, když my máme ten inherentní pocit těch traumatických událostí, ještě jinak. Když ovzáří jste hodně malý a něco hrozného se vám stane, tak automaticky i balíčkem toho je přesvědčení, že za to můžete vy. Protože malé děti, obzvlášť do 4 let, nemají takzvanou teorii mysli. To znamená, že oni ani nemají ty části mozku, které jim říkají, že existují ostatní lidi s vlastníma zájmama, emocema, pohnutkama a tak. Co to znamená? To znamená, že všechno, co se vám stane, když jste malé dítě, je automaticky vaše vina. Nebo alespoň tak, to je to přesvědčení, které vy si většinou nesete. Takže většinou je to nejen, že se cítíte hrozně, nejen, že se vám něco hrozného stalo, ale často i to větší prokletí je to přesvědčení, že si za to můžete sami a že s vámi je něco špatně.
A tím pádem, když jste špatní takový, jak jste, tak nemůžete být sami sebou, musíte být někdo jiný. Nemůžete projevovat své názory. Nemůžete si jít za tím, co chcete v životě. Nemůžete si nastavovat zdravé hranice, protože si nic z toho nezasloužíte. Protože jste špatní takový, jak jste. A z toho je teda, jdeme do života s tím nastavením, že musí, s tím nastavením, že musím být jiný nebo jiná než jsem. Businesses. I told my mother this the other day. She thought it was hilarious. I said, when I was 15 years old, my first girlfriend cheated on me. Oh. And I remember making a decision that nobody would ever cheat on me again. And the way I was going to do that is by being the biggest actor on earth. Huh. Right? So it's, there's been this weird psychology that I've always felt like if my movies are number one, my life is going to work out great. Huh. You know? And that's, oh, that's just you funny. Said that. And první věc, jeho první přítelkyně 15. ho podvedla, či je to chyba? Jeho. On není dostatečný. Musí být nejlepší herec na světě a už ho nikdy nikdo nepozvede. Number one, my life is going to work out great. Huh. You know, and that just, oh, that's just funny. You said that? Tohle je skvělý moment, protože tohle Samuel L. Jackson, tak jeden z nejúspěšnějších herců v historii Hollywoodu, tohle měl Mark Ruffalo. Konce jeho toho stolu jsou vlastně taky velmi úspěšní herci hollywoodští. A podobně jako on, ta obzvlášť, ale oni se smějí, když jim tohle byl řekne. Proč si myslíte, že se mu smějí? Nebo možná oni se nesmějí tak úplně mu, jako spíš tomu, co s ním moc dílá. Jo, protože oni si zažili všechnu tu slavu, všechny ty úspěchy, všechny ty peníze a on se směje, protože z vlastní zkušenosti moc dobře ví, že pořád ty jeho problémy, pevní jeho emoce, ve vztazích nebo nějaký pocit nedostatečnosti pořád nezmizelo. Protože zase nic, oni to už ví, oni toho dosáhli, nic externího, žádný toho úspěchy nezaplní tu díru, která je vevnitř. Takže takový další následek traumatu jsou přesvědčení a vzorce. Jeden z těch typických vzorců traumatu je, že my si, když my si cítíme a táhneme si to trauma, ty negativní emoce, tak my si přitahujeme přesně to, co nechceme. Když vám dám příklad, tak třeba máte fakt strašný strach z toho, protože někdo v dětství vás opustil a vy máte strašný panický strach z toho, že vás zase někdo opustí. Celý život si to táhnete. Co se stane, že vy potom, i kdybyste dostali toho dokonalého partnera, který vás bude milovat, tak pokud vy cítíte ten strach, tak pořád tam hledáte to opuštění. Kontrolujete jeho zprávy, dusíte ho, držíte ho doma, pořád se k němu tak pnete, že ve výsledku chudáší, když on vás opravdu miluje, nechce mi tam chodit, tak on vás opustí, ne protože vás nemiloval, a protože jste ho doslova odehnali. Takže často si díky traumatu přitahujeme přesně, co nechceme. Typický jazyk traumatu je, prostě jsem neschopný. Já vždycky někdo pokazím, vždycky něco pokazím. Nikdy nic nedokážu. Nikdy si nedokážu najít správné muže. Nikdy nedokážu dělat projekt dobře a tak dále, a tak dále. Když my máme ten strašně silný vnitřní negativní pocit, tak on říká nejenom, že my jsme hrozný takový, jak si jsme, že děláme věci špatně, ale i že to nedokážeme nikdy změnit, že takový prostě jsme. To je ten jazyk traumatu. Jsem vždycky, nikdy a tak dále. Dané věci. A to nás přivádí k tomu, k té další vlastnosti traumatu, a to je, že vlastně trauma tvoří další trauma, takže se to má tendenci v našem životě potom skládat, když se to neřeší. Když jsem zvyklý na mikrofon, tak si to vždycky projevuji, abyste mě slyšeli. Takže, takový příklad. Vezmeme si dětství malé holky. V 5 nebylo umyté nádobí, máma mě sežvala. V 6 špatně jsem držela mimino, teta mi vynadala. V 8 nezamkla jsem dveře.
tata mě zbyl. No a po těch 8 já už ani tu rodinu, tu hroznou rodinu nepotřebuju, protože já už jsem se internalizovala, takže dál zbytek života já už se skritizuju sama. A v 9 zapomněl jsem si oběd, ježiš, já jsem tupá, v 10 špatně jsem zaspívala notu, jak jsem mohla, prostě to jsem tak blbá. Ve 12 namalovala jsem to špatně, namalovala jsem to špatnou barvu, já jsem tak neschopná. No a je mi 12,5 a už můj život je v hajzlu. No a z toho, z těchto noh, se mám potom vytvořit takový krásný stůl. Všechno dělám špatně. A s tímhle přesvědčením jdem do života. Už se to skládá dál. Prodala jsem jenom kamarádka, kohoutek si musím spravit sama, Petr mě podvedl, vybírám si špatné muže. Tak to prostě... Chyba v reportu, stížnost zákazníka, odmítli můj návrh, nemůžu si najít lepší práci. Jsem neschopná, tak to prostě je. Zasekla jsem se v zácpě, byla jsem pozdě na zkoušku, vybrala jsem si špatnou velikost šatu, po každé mám smůlu, tak to prostě je. A takhle se ty traumata skládají a potvrzují. A tady většina lidí řeší ty symptomy. Bohužel i spousta terapeutů. Dobře, pojďme vás naučit nějaké techniky, jak rozpoznat ty správné muže nebo lépe flirtovat. Pojďme udělat coaching, jak si najdu lepší práci, jak se prezentovat. Jo? Máte pocit, že máte smůlu? Ne, já vám to budu rozmlouvat. Jo? Nebo my to kompenzujeme tím, že se honíme za těma externíma věcma, ale v podstatě většinou se to nic nestane. Nebo i když se chvilku cítíme líp, tak většinou se vrátíme do těch samých vzorců. Správná terapie se dělá tady. Tady se řeší opravdová příčina, ta původní příčina těch vašich problémů. Když se pročistí to originální trauma, tak my podrazíme ty nohy toho stolu a všechno to začne kolabovat, ty přesvědčení. Jak vlastně trauma vzniká? Jsou taky pár základních rozdělení. První je to, co se stalo. Násilí, sexuální násilí, fyzické tresty, šikana, emoční nedostupnost, šikana, tyhle věci, které se nám staly, prostě něco hrozného se nám stalo. A pak je to druhé, to, co se nestalo, ale mělo se stát, například u té emoční nedostupnosti. Není to, že se nám stala nějaká tragédie přímo, nějaká ta nehoda nebo šikana nebo tak, ale z nějakého důvodu, protože byli v okolici, protože ta matka byla, i když nás miluje, je sama ve strašném stresu kvůli 10 různým vlivům, nebo má psychické potíže a tak, nebo táta musí do války a tak, tak nedostáváme to, co potřebujeme v tom dětství, a to je často stejně bolestivější než to, co se nám stalo. No a pak je oblíbený sport spousty rodičů, a to je potlačování a spochybňování emocí u dítěte. Nevztekej se. Nebuď tak. Neřeš to tolik. Vy, ty ženy. A kdybyste byli teďka tak nasraný, nebo až hysterický, co je to nejlepší, co já vám můžu říct? Uklidni se. Děkuju. Ještě jsi mi to řekla, já jsem vyšel v hlavě, já jsem klidná. Už to tak řešit nebudu, no, nevyzvedl jsi mě. A co, tak v pohodě spoždění, no. Kupé v pohodě. To samé u dětí. Když potlačujeme emoce, je to ten opačný efekt. A spochybňování emocí, jo, nejenom, že ty emoce, co máme, jsou špatní, ale oni vlastně ani nejsou, nebo by neměli být. Typický příklad, byl jsem před nějakou dobou v Olympii, a vidím tam malého 4-letého kluka v té pasáži, jak brečí. U něho takhle klečí jeho táta, drží tu jeho malou botu a říká, to já do toho šálen, tata, nic nemáš, jak tě to může bolet? A on, ne, tati, mě to tam škrábe, mě to fakt bolí, už mě to bolí. Ne, to tě prostě nemůže bolet, já se tam nic nenamatal, takže tě to nemůže bolet. A ještě vedle toho ta mama, no, vidíš to, tata tam nic nenašel, tak tě to nemůže bolet. To jsi prostě vymyslel. Krem toho potlačování emocí má zpravidla, jak jsem říkal, ten opačný efekt. Já jsem měl jednu klientku na terapii před několika měsícima. Přišla, když se jí kolem 30 rozbila těžká úzkost a neschopnost spánku. A ty vzpomínky, ty traumata, co jsme s ní řešili, tak jedno z hlavních bylo, když v 5 letech
se probudila a z nějakého důvodu měla strašnou úzkost a i když jí bylo teprve pět, tak na ní popadl, tak jí popadl strach ze smrti. V tu noc ona šla k té své mámě a říkala jí, co cítí. A v tu chvíli mama, víš, co ty tady jakože co řešíš, no, boj se, že umřeš, co má říkat tady děda, ten už je starý, ten by se měl bát, ty se nemáš čo bát. Takže než aby ta mama řekla, jo, ty se tak cítíš, to je v pořádku, co bys ty to potřebovala a tak dále, a nechala tu emoci rozplynout, tak ona jí vzala pořádně, natlačila povnitř. No, jak když jste tlačili spacák do peněženky. A to znamená, že tam emoce, místo toho, aby se rozpustila tak, jak má, tak on se tam uložila jako semínko a potom ve 30, když na tu ženskou přijde ty stresy, tak to vybuchne. A když my jsme, to vám potom ukážu, jak pročistil tu vzpomínku o těch negativních emocí, tak to byl jeden z důvodů, proč je rychle ty úzkosti a problémy se spánkem začaly opadat. Potlačování emocí, špatně. Čím víc naopak tomu dáváme, mluvíme o tom, dáváme těm lidem bezpečný prostor, aby to mohli zpracovat jazy a lidem ty pocity, tak tím je to lepší. Potlačování má většinou opačný efekt. No, to je všechno dost blbý, co? Co dělat reálno? Mm-hmm. No a jak teda s těma všema věcma v tomto prostředí může člověk vychovat emočně zdravé dítě? Co je to nejdůležitější? Neopakovat vzorce našich rodičů, nebo... Přesně tak. Ale jak? Lehce se to řekne? Už se to dělá. Je to přesně tak, hned se za moment se k tomu dostanu. Takže. Jsem podíval na čas, jak to stíháme. Tak. Důležitost rodičovského pouta. Jedna zase podle mě nejlepších knížek na světě o výchově dětí, jako takové, je zase od toho Gabora Mate a jeho kolegy Gordona Neufelda a jmenuje se to Držte si své děti. A ten podtitulek je Proč na rodičích musí záležet víc než na vrstevnících. A ten podtitulek je proto, protože u výchovy dětí obecně platí, že buď to je budete vychovávat vy, anebo je vychovají jejich vrstevníci. Protože pokud vy nemáte ten správný, hluboký, bezpečný, důvěrný vztah se svým dítětem, tak oni, ty děti, jsou naprogramovaný proto, aby když s vámi nemají pořádný vztah, je to nestabilný, tak aby se nechali ovlivňovat a vychovávat svými vrstevníky. To znamená, že vychovávají děcka, které jsou stejně mladý a stejně hloupí jako oni. Že TikTok, chlastání, make-up a všechny tyhle věci, to je vlastně úplný vrcholek jejich kultury. A pak to s nima tak dopadá. Takže buď to vy máte s nima dětma kvalitní vztah, mluvíte o těch věcech a tak dále, nebo je vychovávají těch vrstevníci. Další věc je, že vy těm dětem jdete příkladem, ať chcete nebo ne. Ve výchově neplatí, dělej to, co říkám, ale ne to, co dělám. Ty děti jsou zase naprogramovaný na to, ne aby vás poslouchali, ale primárně, aby vás kopírovali. Doslova naprogramovaní, oni nad tím nemají kontrolu. Nejsi to nezdravé jídlo, ale já to jim budu to jíst taky. Nevstekej se kvůli takým blbostem, stekáte se kvůli blbostem, budou se vstekat taky. A tak dále, a tak dále. Oni vás budou vždycky kopírovat. Další, co je důležité si uvědomit, je, že ty emoční centra mozku, obzvlášť ty centra mozku pro regulaci našich emocí doslova neexistují v malých dětech a oni se vyvinou až pouze skrze bezpečný kvalitní vztah s alespoň relativně emočně vyrovnaným dospělým. Pokud ten dospělý sám není emočně vyrovnaný, tak podle toho se budou vyvíjet ty emoční centra toho dítěte. Pokud tam vůbec není, tak je to mnohem horší, ty centra se nevyvinou skoro vůbec a to jsou potom ty velmi problematičtí, závislí, antisociální lidé. Takže opravdu, jejich emoce, mozek se doslova vyvíjí podle vašeho vztahu a podle toho, jak vy fungujete. Do jakého věku je to u lidí, no? Je nějaká hranice? Většinou, pokud ty děti aspoň do 4 let tam musí být něco základního,
většinou jsou i průzkumy, že pokud ty děti nemají ten dobrý vývit a nesocializují si dobře do 4 let, tak už se to nespraví nikdy. Jo? A tohle jsou extrémy, to se tolik neděje, jo? Ale spíš většina těch případů je takový, že je tam nějaká nevyrovnanost toho rodiče během těch prvních několika let, nebo ten rodič tam není a vyvíjí se to nějak mezi. Je to obrovský spektrum. Ta pozitivní věc na tom ale je, že když s tím dítětem budete mít ten bezpečný kvalitní vztah, tak to vytváří naopak štít proti traumatu. To jsou ty děti, kterých je už hodně málo, protože každý skoro si nesme nějaký stresný traumat a přinášíme to, možná těch 10% dětí, kteří mají to ideální prostředí, ten zdravý vztah s těmi rodičema. A to jsou potom ty děti, které do toho života, někdo jim zlomí srdce, někdo je podveden, někdo je zesměšný, něco si jim nepovede, a to jsou ty děcka a potom dospělí, kteří se s tou otřepou, berou to jako pozitivně, to jsou takový ti, kteří vidíme, že jsou pořád jako úspěšní, jako sluníčko, dobře fungují, těch pár lidí, ty hajzlové, které nesnášíme, protože se mají dobře, protože mě právě to dobrý prostředí, a to je zdaleka to nejdůležitější pro ten úspěch zdraví toho dítěte. Nejsou to ty jedničky na vysvědčení. Nejsou to ty uklizený pokoje. Je to záležitý. Přesně to. Je to to, jaký s ním máte vztah. A pokud budete sabotovat ten váš vztah na základě toho, že potřebujete, aby byli takový a takový, že na ně tlačíte, že jim dáváte tu podmínečnou lásku, tak vlastně většinou ten efekt bude opačný, než byste doufali. Oni se vyvinou špatně a nebudou schopni fungovat v tom životě. Ten váš vztah je opravdu to nejdůležitější a měl by to být vždycky na prvním místě, pokud chcete vychovat emočně zdravé dítě. A to mě přivádí k tomu ještě důležitějšímu, tomu nejdůležitějšímu, a to je to, že i když je to klišé, tak zdravý rodič rovná se zdravé dítě. Protože vy můžete přijít na 1000 takovýchhle přednášek, udělat si 1000 kurzů, webinářů, přečíst si 10 000 seberozvojových knížek, pokud vy si nevyléčíte to svoje vlastní trauma, to, co vy si nesete, tak to prostě budete přenášet na to dítě. Jo, protože přečtete si těch 100 knížek, máte 1000 rad, a stejně se večer po tom těžkým pracovním dnu vrátí k domů, to děcko zase udělá tu věc a vás zase ovládne ten vztek a zase jednáte po tisícáté úplně stejně, jako jste jednali vždycky. Protože nemůžete myslet. To nejefektivnější zdaleka, co můžete udělat pro své dítě, je vyléčit si ty své vlastní věci, ty své vlastní traumata a pak uvidíte, že i ty děti sami od sebe začnou zlepšovat a bude to mnohem efektivnější, než snažit se to dělat nějakýma návodama. Tak, když jsem řekl, že jsme to kontrolují, tak já jsem neurotický, takže se podívám, jestli natáčí. Natáčí. Čau, mami, jsem v televizi. Tak, to mě přivádí k mé oblíbené části, a to je, jak vyléčení trauma zlepší kvalitu našeho života. Vydávám to s klientama už 2 roky, co dělám u terapii každý týden. První, máme přirozeně klidnější emoční reakce. Když se vyléčí to trauma, tak my si nemusíme snažit, nemusíme dělat návody, nemusíme dělat meditace, dýchací techniky, prostě ty emoční reakce jsou nižší, tolik si nestekáme, tolik nejsme smutní a tím pádem, aniž bychom se snažili něco dělat jinak, tak ten život je lehčí, příjemnější, úspěšnější. Jak nemáme ty negativní emoce, tak máme samozřejmě zdravější vztahy, protože ty emoce to už nesabotují. Ať už s kolegama, s přátelama, s manželem, manželkou, nebo s těma dětma. Mám největší sebevědomí, protože já jsem nám spoustu příkladů ukázal, jak trauma nám říká, že my jsme špatní, neschopní a podkopávat naše sebevědomí. To jsou mnohem sebevědomější v práci, mezi lidma, kdekoliv, pokud si vylečí své trauma. Máme mnohem menší náchylnost ke zdravotním potížím. Jak možná spousta z vás ví, tak trauma má ještě velmi rozsáhlé negativní účinky na naše tělo, na naše zdraví. Já jsem to tam nedal, bohužel, do té přednášky, protože to je na přednášku samou o sobě. Já jsem to chtěl jenom zmínit, ale opravdu. S klientama pracujeme na emočních věcech, jo,
a klient mi chodí. Exémy zmizely, migrény opadly, bolesti břicha už nejsou a tak dále a tak dále. Když se vléčí to trauma, tak ono často přes tu psychosomatiku hodně ovlivňuje naše tělo. Takže když se to vléčíme, jsme zdravější. A to poslední je, že lidi, kteří si vléčí ty své bloky, vzorce, traumata, tak mají často samovolně větší úspěch v práci nebo financích. Proto jak jsme sebevědomější, máme ten pocit, že jsme schopnější, projeví se to na našich pracovních výsledcích. Ale mimo to, když konečně v tom životě nemáme ten vnitřní hluboký zahrabaný pocit, že jsme kus hovná, nic si nezasloužíme, tak si řekneme třeba o ten větší plat, nebo těm klientům řekneme opravdu o ty peníze, co si zasloužíme, pokud jsme podnikatelé. Takže opravdu, i tohle může léčit trauma ovlivní. Tak, to stíháme. Příklady z praxe, jak to teda vypadá. Tohle jsou taky tabulky, které já si dělám s klientama a samozřejmě tady u jedné klientky jsem to pozměnil nějaký detaily, anonymizoval, ale v podstatě to gro toho, co jsme řešila, co se stalo, tam zůstává. Takže dejme tomu. Klientka Jana, 35 let, matka, manažerka, přišla mi zhruba před rokem. To hlavní, co přinesla, byly úzkosti a bolesti břicha. Už se jí rozvinuli tak silně, že měla fakt problém fungovat. Bylo to v uzavřených prostorech, v MHD, venku, v obchodě, na meetingu. Se to dělo, úzkosti a bolesti břicha. K tomu jsme ještě přidali dvě další zadání, že negativní pocity, že lidi mluví o mě, když se někdo zasmál vlastně, nebo mluvil, tak ten pocit, že mluví o ní. A to, že se vztekla, když dcera neposlouchá. Na tom prvním sezení 25.10. minulého roku jsme si ta ustanovili na různých škálách, jak to má teďka. Například, že na intenzita od 0 do 10 v MHD 6 až 7, mezi lidma 8, venku na ulici 9 až 10, na meetingu 8 až 9. To jsou ty úzkosti a bolesti břicha. Pocit, že lidé mluví o mně. Když mám ten pocit, mám tlak a bolest na hrudi, přesně dýchat. Když dcera neposlouchá, mám vztek 8 z 10 a nevolnost od žaludku. Už po tom prvním sezení, kdy jsme zapracovali na nějakých věcech, udělali jsme trochu terapie, mi klientka přišla s dvouma plnýma taškama, že byla v obchodě, že nakoupila, že je to mnohem lepší. Po dalším sezení, po dvou týdnech, úzkost MHD už je jen 4, mezi lidmi je to 5, už je to někdy jen nervozita, někdy bolest ani nepřijde, v posledním týdnu skoro vůbec. Už nakupují. Úzkost je třeba 6, většina fyzických symptomů je pryč. 20.12. výlet do Ostravy, kde úzkosti začaly, byl pro mě celkem v pohodě. Meeting jsem v pohodě zvládla i s ředitelem celé společnosti. Prosím? Jo, k tomu se dostaneme. Takže, během těch měsíců jsme kontrolovali hlavně ty úzkosti. Teďka vlastně před pár týdnama 7.9. po několika měsících terapie jsme si to celkově srenovali a kontrolovali. Cituji. V pohodě chodím na nákupy. Už dlouho se úzkosti nestaly. Už se nebojím reakcí lidí. Chození po městě je už víc v pohodě. Ve frontě už stojím v klidu. Chodím na meetingy bez problému a normálně tam mluvím. Už to po mně sklouzává, neřeším to, co se týče, jo, pocit, že lidé mluví o mně. Už to po mně sklouzává, neřeším to, nemám z toho stres, i když o mně dokonce lidi říkají něco ošklivého. Nemůže, když si myslím, jako že by mohli, že jsem něco uslyšela, ale i když lidi reálně řeknou něco ošklivého, tak už to po mně sklouzává. Co se týče, že dcera neposlouchá. Je to mnohem lepší, necítím už tolik ten vztek. Prostě jí to rázně řeknu, ona to udělá a už nenásleduje moje velké vztekání. Děti sami říkají, mami, ty už se vůbec nevztekáš. Nesnažila se, nešla, nedělala nějaký triky z knihy, nedělala dýchací metody, pročistě jsme trauma, změna přišla sama o sobě, zlepšila se ona, zlepšilo se dítě. Co já si ještě rád zapisuju, že občas si napisuju nějaký mimo to, nějaký pokroky, nějaký zajímavý věci, co mi během té terapie ten klient řekl. Například, už je pro mě celkem v pohodě říct lidem v práci, že odejdu. Založila si potom vlastní firmu. Další, to se mi líbí. Říkám klientům věci na plnou hubu, nenechám si srát na hlavu. Postavila jsem se mámě, že chci na oslavě jiné jídlo. Protože i máma jí byla, tak celý život měla panický strach z mámy, teďko, že to v pohodě, nebojí se jí postavit. Další. Kontraktoři si stěžovali a tam, kde bych dřív zrudla a nebránila se, jsem byla v pohodě. V klidu a s chladnou hlavou jsem jim odpovídala.
A jak jsme tohle dosáhli? Za chvilku vám ukážu přesně. Ale my jsme tam řešili vlastně, odebírali jsme negativní emoce a traumata z nějakých jejich vzpomínek. Například, když babička zbyla, když jí bylo 6. Když tata odjel na dlouhou služebku do zahraničí, když jí byly 4. Hlavní muž v jejím životě, když byla malá, ji opustil. Špatně umyla nádobí, byla sežvána, když jí bylo 8. Tohle jsme začali prodišťovat. Tohle se začalo dít. Tak, a teď vám ukážu. Teďka vám ukážu, jak to vlastně vypadá v praxi. Pro kontext. Tady jsem já s Radkem. Radek je moderátor skvělého podcastu Magie života, kde kluci rozbírají tyhle seberozvojí věci a tak. Pozval jsem mě do podcastu, abych tam mluvil o té terapii, co dělám. A v půlce podcastu, aby jsme tam nemluvili teoreticky, tak jsem tam ukázal tu terapii, co používám na ní. Ta terapie, když to hodně zjednoduším, ta terapie, co používám, tak je EFT, což když to hodně zjednoduším, tak je to, že když vy se zaměřujete na ty negativní emoce, které například cítíte ke vzpomínce dané situace a poťukáváte na různý nervový body na těle, tak to opravdu dokáže rozpustit to trauma, oddělat od toho tu negativní emoci, že máte už jenom vzpomínku bez emoce a tím pádem vymazat ten vliv, který to má na ten váš život. V téhle první části, já jsem to sestříhal na několik částí, zhruba 6 minut, v téhle první části vlastně Radek mi přichází s tím problémem, má strach mluvit před lidmi, už trochu mluvil, když chodil na klub, kde se lidi učí mluvit na veřejnosti, ale po covidu se mu to trochu vrátilo a zase má nějakou úzkost toho mluvení na veřejnosti a tak jdem teďka hledat, odkud to vlastně pochází. Tak v pohodě, já vím, že jako už s tím zkušenost mám, tak pořád ještě neovládám úplně to napětí, co v sobě OK. A Radku, když si představíš to posledně, jak jsi byl na těch Toastmasterech, zkus si představit tu situaci, jak si tam k tomu mluvit a zkusit popsat, co tam cítíš. Když mám jít na tu řeč, na tu řadu a mluvit, tak cítím sevření a cítím, jak se mi zvýší tep. A teď, když si to představuješ, tak to tam cítíš, jo? Před chvíločkou jsem na to byl. A dobře, a zkusil to teďka maximálně cítit a řekni mi, kolikátka je ten pocit na stupnici od 0 do 10. 10 je nejvíc a 0 je nejmí. Přesně, tak 4 až 5. 4 až 5. A kde to tam cítíš v těle? Co tam cítíš? Kolem hrudí. Tohle v hrudi a jakoby žeber a břicha. A co tam cítíš, že ten tlak nebo napětí nebo něco? Takový jako sevření kolem hrudi. Jo. Když si představuješ. Takový prostě, tak jako, že to tak pulzuje a to sevření. Ale tady, když si představuješ, že tam běží na to řeč nebo že mluvíš? Předtím, když už mluvím, tak jo, to pohodě. Když čekáš na to řeč, když už jako začnu mluvit, tak najednou asi v pohubě. Dobře, vyspělý. Dobře, tak. Hele, Radku, zkus mi najít nějakou vzpomínku, ideálně z dětství, kde jsi mohl cítit nějaký podobný pocit, jo? Kde bys ještě teď, kdyby si ho představil, tak bys ještě cítil nějaký podobný nepříjemný pocit. Spojuje se mi to v té škole, no. Jsem byl před tou tabulí a chtěl jsem se projevit tak, jak jsem chtěl, ale cítil jsem tam to tlak těch spolužáků a i ty učitelky. Aha, skvělý, tak. Tak teďka hledáme víc konkrétně pod nějakou situaci, kde s tím krásně souvisí. Pane Rovazní, to se stalo víckrát. My chceme vybrat opravdu z toho jednu konkrétní vzpomínku. Vzpomínáš si nějaký trochu detail, o čem jsi tam mohl mluvit, nebo cokoliv, třeba ta situace unikátní? Tak asi, když se tak na to nacítím, tak bychom měli jednu nepříjemnou třídní učitelku, která každýho ráda jebala. Tak něco mi říkala, nevím přesně co, protože toho bylo jako na všechny, nepamatuju si přesně co říkala, ale vím, že tam byl ten posměch najednou, že všichni na mě, na tebe ukazují, jako, že ti něco říká, i když oni to zažívali taky, ale to by to je jedno, že v té chvíli tam cítíš ten stres ty, takže tam se mi to nějak spojuje. No. Pamatuješ si, jak se jmenovala ta učitelka? Kašparová. Kašparová,
Kašparová, takže jenom mi řekni v jedné nebo dvou větách, co se tam dělo, co Kašparová dělala, nebo co ty jsi dělala a když si ty smáli. Tak chytla nějakou agresi, kterou měla v sobě, že jo, a něco jsem asi nesplnil, nic jsem měl a přišel dát ten... Teďka já jsem pohodně vystřihl, já mám takový krátká ukázka, jak to zhruba vypadá, když používám EFT, aby jsme pročistili to trauma z té vzpomínky. Tak teďka půjdem do situace. A třeba po tobě... Já se to vytvořím na mikrát. Slyšeli jste mě? Ano. Jo, že tady je ukázka té metody, jak pročistujem to trauma z té vzpomínky. Tak. Tak teď tapem do situace. A třeba po tobě hluchý je, že tak, jak si to pamatuješ, pěkně od začátku začneme přesně popisovat tu situaci, co se tam děje, dívej se přitom do toho, a kdekoliv narazíš na jakýkoliv negativní pocit, tak se zastav a řekni mi. Takže jsem vyvolán, nastávám a jdu k tabuli. Tam už cítím trochu ten negativní pocit. Mm-hmm. Já ti zastavím. Když jdeš k té tabuli, co cítíš za negativní pocit? Trapnost. Jak pojíkáte je ta trapnost od 1 do 10? 2. Najdeš ji někde v těle? Břicho. Co cítíš v tom břichu? Taky to sevření, klasicky. OK, tak pojď se mnou. Přestože mám tohle sevření břichu. Když jdu k té tabuli. Mám se rád a přijmám se. Sevření břichu. Když jdu k tabuli. Tak. Řekl se to zpěte znovu, až jdeš k té tabuli. Dobře, skvěle. Pokračuj dál, co se děje dál v té situaci. Tak si tam ještě ten, řekněme, ten kolektivní výsměch nějaký. No, ale já teď už kolem toho necítím takový emoce. A tady na konci konkrétní úspěšnost té terapie, na tom tomu, kde jsem přišel. Tak. Znovu si to představím, na co to ukazuje paní Věci. Okay. Je to ještě něco dál v té situaci? No, Přebrali mi ještě jednou celou tu situaci od začátku do konce a zkus tam ještě někde najít nebo vyvolat nějaké negativní pocity. Takže vstávám, jdu k tabule, protože jsem vyvolaný. Takhle tam sám, tak nějaká ukáže prstem a začne mi něco říkat, ponižovat mě. Tak by směl usměli všichni ve třídě. Jak se tam cítí, když se ponižuje a když se ty směli? Jedna je tam, ale že už je to tak slabou, ale furt tam jakoby, ale úplně jako... Jo, to už je nějaká jednička, ona třeba ještě odezní. Jo, to je jako pohodně. Pohodně. Ale ani předtím to nebylo jako zase tak silný, ale bylo to 3-4. Když si to procházím, tak je to slabší. OK, skvělý. Takže takhle máme víceméně pročištěnou situaci a ještě něco zkontrolujeme, může tam být už nějaká dna, nemusí být, ale zkusí znovu představit, jak jsi na těch Toastmasterech, jak čekáš na ten, než pojdeš na tu řeč. To je s tím propojení. Jo? Že to je to stejný pocit, ty byl tam a i tam. Jasný. A jak se tam teďka cítíš, když čekáš na tu řeč?
No a jakož teď si přicházím na to, že jsem tam cítil to, jako že by se mě někdy smál, teďka vlastně už to tak jako není. Aha. Už to mizí, jako by to bylo. Aha. Cítíš se tam taková větší, jako prostě o nic nejde. A cítíš se tam víc v pohodě, že o nic nejde. Skvělý. Já jsem to sestříhal celkově, ten proces trval nějakých 15-20 minut. A opravdu, pročistili jsme vzpomínku od negativních emocí a on už při představě toho, čeho se bál, tak už je to mnohem lepší. A z pravidla já to bývám už 2 roky každý týden ve své praxi, že to, když máme tu představu, tak je to velmi indikativní toho, jak to potom bude v tom reálném životě. Takže ono opravdu, když pročistíme ty negativní emoce z těch vzpomínek, odebereme je z té naší do našeho systému, tak se cítíme úplně jinak v této situaci. A to, co jste viděli, tohle není standard, tohle není častý. Jo? Tohle je skvělá ukázka, jak některé ty moderní metody, jako například to EFT, když se používají dobře, tak můžou udělat jako je dost rychlý výsledky v těch našich emocích a v těch našich emocích a v tom našem životě. A pokud byste chtěli celý podcast, tak je to Magie života na YouTube nebo Spotify. To mě přivádí k té poslední části. A co tady dělat, pokud mě trauma z dětství stále ovlivňuje? První je to, s čím já mám zdaleka největší zkušenosti. Jednak, že jsem si prošel vlastní terapii, jednak i z toho, jak už 2 roky pracuji s klientama. A to jsou něco, čemu říkám já moderní terapie. To jsou terapeutické metody, které jsou jenom pár desítek let staré, ale jsou často někdy a u spousty lidí jsou mnohem rychlejší a efektivnější než takové ty klasické mluvící terapie. První je to EFT, to týkání, co používám já, pak je IFS, Internal Family Systems. Bohužel já to nemám teďka čas vysvětlovat, ale na tématě moderních terapií budu mít celou přednášku v listopadu. To IFS, když bych to hodně shrnul, tak je to fascinující, protože je to způsob, systém, kterým vy a ten váš terapeut můžete doslova mluvit s vaším vlastním podvědomím. Pokud vás o tom zajímá víc, tak přednáška další listopadu. A pak je samozřejmě možnost klasická terapie. To jsou ty terapie, které používá drtivá většina psychoterapeutů. Říká se jim většinou tzv. Mluvící terapie. Je to například psychoanalýza nebo kognitivně behaviorální terapie, které, pokud je tam hodně kompetentní terapeut, tak vám samozřejmě hodně pomůžou. Z mé zkušenosti, z toho, co já si myslím, tak většinou nejsou tak efektivní, jako ty moderní terapie, protože ty mimo jiné například pracují víc s tím tělem. A emoce jsou opravdu, myšlenky a vzpomínky jsou mozku, ale emoce a trauma jsou víc v tom těle. Takže dneska už víc než takový ty povídací terapie, dneska už jsou z mého pohledu ještě mnohem efektivnější metody na léčení traumatu, o kterých ještě spousta lidí neví. Tak, pak další jsou psychedelické terapie nebo holotropní dýchání. Psychedelika, jako například, i když je to obyčky LSD, MDMA, ayahuasca, když si je nevezmete na party, ale využijí se v klinickém nastavení se zkušeným terapeutem, tak jsou to jedny z nejpotentnějších léků trauma na světě. Protože oni zpravidla správně použité, ty psychedelika, vyvolají takzvaný psychospirituální zážitek, což je tak silná pozitivní zkušenost, která opravdu i během jednoho toho sezení, během jednoho tripu dokáže odebrat velkou část toho vašeho traumatu a mít pozitivní dopad na váš život. A pak je tam holotropní dýchání, což mimochodem u těch psychedelických terapií už například v Americe se toho spoustu legalizuje, protože na léčbu jakýkoliv traumat, včetně PTSD u veteránů a tak, je to efektivnější než cokoliv, co známe. A pak je k tomu ještě holotropní dýchání, což vyvinul náš československý Stanislav Grob, jeden z největších expertů na léčení traumat, psychedelika a tak dále na světě, který na základě prastarých šamanských technik vyvinul metodu dýchání, která sama o sobě dokáže i bez požití nějakých látek vyvolat ty psychospirituální zážitky, které jsou zpravidla velmi léčivé.
Dělají to i v Brně. Jeden z nich je i můj mentor, terapeut, a můžu se zaručit, že když byste šli v Brně to holotropní dýchání k ním, tak jste v dobrých rukách. No a pak poslední taková možnost, i když to není náhrada za opravdu terapii a práci s profesionálem, protože opravdu vylečit si trauma i s těma nejefektivnějšíma metodama je většinou nějaký proces a je důležité, aby někdo kompetentní vás tím procesem prováděl, tak jsou tam nějaké možnosti své pomoci. Obecně psaní, vypsaní se, zpracování těch zkušeností, dát to na papír, hodit to z toho nervového systému na ten papír, co se stalo, proč se to stalo, co si to můžu vzít, pomůže. Meditace, která vás vrátí do té přítomnosti, propojí vás tou přítomností s tím tělem, když pravidelně meditujete, může to o něco snížit ty vlivy traumatu. A jedna z podle mě nejlepších věcí, tak to EFT, to ťukání, co jsem vám tam ukazoval, což je jedna z mého pohledu zdaleka nejúčinnějších terapeutických metod na světě, tak je zároveň metoda, kterou obzvlášť v její základní formě se můžete naučit sami. A můžete si i sami do jisté míry pomáhat se svými traumaty. Budu mít potom návod na blogu, dávám na to odkaz. A na závěr ještě bych řekl pár slov k principům úspěchu. Ještě si zatancujem předtím. Už mám hlásí, že... Vážení návštěvníci, za 15 minut bude končit provozní doba ústřední knihovny. Ukončujte prosím práci s poslechovou a výpočetní technikou. Ještě máme asi nějak 7-8 desetnů, než tam se to odejít, jo? A nezapomeňte si zarezervovat všechny dokumenty, které si chcete vypůjčit. Na závěr, principy úspěšné terapie. První je, že jak bych se zmiňoval, vždycky je třeba hledat příčinu. Pokud léčíte tu příčinu, ty vzpomínky, ty traumata, to, odkud ty vaše problémy pochází, je to víceméně jediný způsob, jak dosáhnout opravdových, hlubokých a dlouhodobých výsledků. Ne nějaký řešení zametení to pod koberec, nějaký dýchací techniky, návody, 10 kroků k tomuhle, že který uděláte jednou a za měsíc na tom úplně stejně. Řešit opravdu tu příčinu. A další je, že terapeut je často důležitější než metoda. Jo, jsou velký rozdíly v kompetenci mezi těma terapeutama, ale hlavně i mimo to, každý terapeut má jiný nastavení, jiný zkušenost, jinou osobnost, takže v pořádku si vybírat, kdo vám zrovna sedne. A ta poslední věc je, že opravdu v tom, když hledáte ten způsob léčení, já jsem vám tady dal nějaký návrhy, které já mám odzkoušený, ale je v pořádku zkoušet. A než najdete něco, co vám opravdu funguje a vyhovuje. A to je z toho důvodu, že já to vidívám jednak z vlastní terapie, z toho, co jsem si zpracoval já, a jednak z toho, co vidívám už 2 roky každý týden u klientů. Pokud vy místo například té dovolené televize, nového auta, renovované kuchyně nebo tak, se rozhodnete investovat do té terapie a léčit to svoje trauma, tak ten opravdový, reálný dopad na váš život bude obrovský. Obrovský a reálný, hmatatelný, pozitivní dopad na váš život. A co já bych dokonce si dovolil říct, že u většiny lidí, pokud si najdou dobrou terapii a zpracují ty svoje traumata, tak to bude zdaleka nejdůležitější investice vašeho života. A proto je důležité si vybrat správně. Takže co bych závěrem rád řekl, co chci, abyste si odsud odnesli, jenom, že máte lepší přehled o následcích toho traumatu, ale hlavně ta zpráva, že opravdu jde to změnit. A když to nikdy není lehký, nechce se vám do toho, tak pokud se na tu cestu vydáte a dokážete si vyléčit to trauma, tak ty pozitivní dopady na váš život i životy kolem vás za to opravdu, opravdu stojí. Děkuji za pozornost. Já vám moc všem děkuji a věřím, že tohle je teprve začátek vaší cesty. Držím vám palce. Vydržte ještě prosím 2 minutky, pár takových pro vás možná zajímavých věcí.
A ty zdroje, EFT Jan Koutník se zlo, budu hodím tam během víkendu post, kde budou různý knížky, videa, podcasty, linky a tak, zdroje k tom, ke všem věcím, o kterým jsem mluvil, v téhle přednášce. Na tom blogu je i ten návod na to EFT, pokud tady hodně mluvíme, vy si můžete odníst nějaké informace, pokud chcete něco fakt zažít, tak buď to samozřejmě se můžete přihlásit na terapii, anebo si to EFT můžete vyzkoušet i sami. Záznam z přednášky, pokud se to natočilo, doufám, že jo, tak by měl být na YouTube jen další několika dní. A další věc, poslední. A další přednášky. Tohle je první z cyklu mých přednášek. A příští měsíc 28.10. Proč všichni komunikujeme špatně, jo? Jak mimo jiné trauma ovlivní naši komunikaci, vztahovou, práci, rodině a tak, a jak lépe komunikovat. 22.11. listopad, terapie, která funguje, kde budu právě mluvit o těch dohloubky, o těch moderních terapeutických metodách, jako je EFT a IFS. A poslední, my nemusíme jenom mluvit, vy fakt to můžete zažít, ty změny, 15.12. sami sobě terapeutem s technikou EFT, kdo budou mít výhodky fakt workshop zdarma, kde kdo z vás přijde, tak aspoň v té základní formě vás rád naučím tu metodu EFT. Dobře, tak, to je všechno, pokud vás zajímá víc, chcete si vyzkoušet EFT terapii nebo dát přednášky, tak jan.eft.jankoutin.com nebo jak většina z vás ví na Facebooku všechny updaty. Děkujeme. Držím vám palce. Děkujeme. Má někdo nějaké otázky? Možná ještě jednu zvládnu. Z toho trochu nevíte, ani kam chodíte, prosím. Jste řekli, že byste doporučil tady plně, ale nevím, kdo si... Holotropně, myslím, že to holotropně.cz. Můžete si dát tím Lukáš Srbecký. Dobře, děkuju. Lukáš Srbecký. Já už se bavím, ale kdyby poté si měli nějaké otázky, tak můžete přijít za mnou.